Dobré ráno. Vítejte u dalšího vlogu. Dneska je středa, 3. září. Dneska je úterý, ne? Ne, dneska je středa. Ne, dneska je úterý. Dneska je úterý 3. září. Co je tam mamka? Mamka hrabalka. Už neví, smrdí doma a neví. Takže si se vrací normálně. To ještě nevíte, že jsem původně vlog začínala včera. Ale včera byl takový nějaký náročnější den a náročnější večer, že všechno, co jsem tak nějak měla v plánu vám navlogovat, jsem vůbec nedělala. Takže vlastně včera jsem natočila jenom ranní pozdrav z procházky a tím to haslo. Takže dneska začínám na novo, doufám, že nebudu začínat na novo zítra a že dneska už to rozjedeme. Co celý? Myslíš, že dneska nám to klapne? Myslíš, že dneska nám to klapne? Už tady jenom domažu, oblíknu a vyrážíme na procházku. Dneska dřív než obvykle, protože tady někdo stával dřív než obvykle. No, o tobě mluvím, šéfe. O tobě mluvím. No, já vím. Prostě se nám nechtělo spát. Dneska jedeme na procházku směr obchod, protože jsem dělala včera objednávku na rohlíku. Objednala jsem 2 plechovky kokosového mlíka. Akorát, že jsem se nepodívala na mililitry. Mě nějak u toho kokosového mlíka jako nenapadlo. Já vždycky všude v krámě vidím takový ty klasický plechovky. Kolik to je? 400 mililitrů? A přišly 2 takový malý plechovčičky 160 mililitrů. Jsem se nějak tam klikla na nějaký malý balení. Takže to vezmeme dneska. Jinam vezmeme to přes obchod a dokoupím 1 plechovku. A v kočáru už se spí, tak to bylo rychlý. Mně se úspěšná, kokosový mlíko mám. Dělat v oběd, mám tady kokosový mlíko, mám tady karipastu, mám tady kuřecí maso a mám tady od mamky cuketu, takže no. Já jdu dělat takový kari, jenom orestuju kuřecí maso, přidám tomu tu cuketu orestovat a zaleju to kokosovým mlíkem, přidám karipastu, dochutím, takové jako velmi easy recept udělám k tomu rýži. Večer, já jsem nám tam připravila na ráno vločky přes noc a mám poslední úkol dnešního dne vytrhat si obočí. To je něco, co už jako pár dní odkládám. Tak jdu konečně na to, protože já jsem si objednala věci na domácí barvení obočí. Jsou to v podstatě ty samé barvy, které používají v Benefit Brow Baru. A koukala jsem na různé návody online, jak s nima zacházet. A vždycky jako si pamatuju, jak mi to vlastně dělali v tom Brow Baru. Takže si myslím, že to nebude úplně taková jako věda. Snad. Doufejme. Ale právě jakoby nejdřív si to obočí potřebuju trošku jako upravit a vytrhat a mám v plánu zítra to vytrhané obočí nabarvit. Doufám, že to klapne. Protože já právě bych jako ráda si to obočí zvýraznila. Teď jako dostat se do Prahy do Brow Baru je pro mě poměrně jako bez šance. A tak jsem si právě řekla, že si ho zkusím nabarvit doma, no. Uvidíme. Když to dopadne špatně, bez toho aspoň vtipný video. A doufám, že ne. Ještě co jsem vám vlastně dneska neřekla. Dneska ráno jsem koukala na první díl 4. série Love Islandu. Opět už se těším zítra na další, protože ten první, kdo jste to viděli, skončil fakt hustě. Já vím, že by TikTok jako vyhodil nějaký jako něco, nějaký spekulace o tom, že tam bude Domi Elijah, jenom že
to se vždycky spekuluje o tolika lidech, že prostě nemůžete, jo, to prostě o tolika lidech se vždycky řekne, že ten bude určitě v Love Islandu a ta bude určitě v Love Islandu a tak, takže jsem si říkala jako, Bůh ví, jak to bude, ale tohle bude asi zajímavý. A letos ještě je tam i za influencery Teres Véprová, kterou já znám tak jako ze sítí, nebo jakoby vím o ní. Ta už docela jako funguje taky jako dlouho, že to není nikdo úplně extra jako novej. Že to je někdo, koho už vídám jako delší dobu na těch sítích. Já mám pocit, že si netočila i YouTube videa kdysi. Nebo možná pořád točí, já nevím. Jenom prostě, když jsem viděla to oznámení těch účastníků a viděla samý, tak jsem si říkala, je, tu znám. Tak jsem na to zvědavá. Jinak tam z těch ostatních vůbec nikoho neznám. Ale já tam jako nikdy nikoho neznám. Přemýšlím si, vůbec jsem někdy v minulosti někoho znala. Podle mě ne. Podle mě tady to je nějaký jakoby první případ, kdy někoho vůbec třeba ze sítí jako znám. Takže už jsem zvědavá na zítřejší díl. Jako na Love Island jsem se těšila. Na ten se těším vždycky. Ten je super. A ještě koukám na Honeymoon Líbánky k nepřežití. To mě teda jako až za tolik jako by nebaví, jako baví mě to, ale není to úplně takový to, jako mám třeba s tím Love Islandem, že se jako vždycky těším na další díl. Tohle mám takový jako, že jo, pustím si to. Koupila jsem si kvůli tomu Prima Plus, protože jsem byla zvědavá, co to bude. A jo, jako nevypadá to špatně. Můžu říct, že jakoby nejvíc mě baví, jak se jmenujou, Zdeněk a Jana. Jakoby dali dohromady takovou tu prostě ženskou, která moc jako evidentně nemá úplně ráda lidi a je taková jako, že je to takový ten typ člověka, který si prostě na každém něco najde. A k ní tam dali prostě Zděndu, který je prostě takový ten táborový vedoucí, ze všeho strašně nadšený. No nic, bliká mi tady baterka, takže já jdu na to obočí a jdu se lehnout. Už je večer a já dělám dýňovku. My jsme dostali od taťky, my jsme byli u taťky o víkendu a dostali jsme od něj dýni v Hokkaidu velkou, fakt velkou, takže dokonce nám vyšla na 2 jídla. Včera jsem dělala, a nevím, jestli se vám to točila, myslím si, že ne. Včera jsem dělala k večeři salát s pečenou dýní, to je takovej náš oblíbený, že se dá základ, takový to lupení, takový to zelený s tou rukolou, to se k tomu hodí skvěle. A opeče se dýně, já ji opíkám ve fritéze a pak jsem ještě opekla cizrnu k tomu, jako takovou tu, že je křupavá na zkus a vlastně dám jenom to lupeň na to, naskládám tu opečenou dýni, na to tu opečenou cizrnu a dělám na to takový dressing, med, hořčice, oliváž, hořčice, med, citronová šťáva, sůl, pepř. A to je takovej můj oblíbený salát, hlavně skvělej, takový jako podzimní, že je to takový jako teplej salát a je to fakt výborný. Já jsem vám to asi včera fakt nevlogovala, ale já věřím, že určitě někdy v minulosti jsem to tady vlogovala, protože to je takový náš častej a hodně oblíbený salát. Takže na to jsem použila tak jako třetinu té dýně a teď ze zbytku dělám dýňovku. Mám recept normálně podle Prima Fresh. Dám vám ho dolů do popisku videa, je to úplně taková ta jednoduchá dýňovka. Já mám nejradši takovou tu klasickou jemnou s klasickou smetanou. Já moc nemám ráda takový ty s curry a s kokosovým mlíkem a takový ty jako, já mám prostě ráda takovou tu klasickou jemnou, jo, dávám tam muškátový oříšek ještě navíc proti tomu receptu, protože mi přijde, že to je takový vonavý, takže dýňovku mám ráda prostě úplně takovou tu klasickou, nejklasičtější. Jak jsem tady zmiňovala o pár záběrů dřív, tak já jsem si chtěla původně včera večer barvit to obočí. S tím, že jsem si ho jako předevčírem večer vytrhala a včera, že si ho budu barvit. Nakonec jsem to včera večer nedělala. Za prvý, ano, uznávám, byla jsem líná. Včera bylo nějaký jako náročnější uspávání, bylo docela už jako pozdě a nějak prostě, nevím, zase horko něco, byla jsem prostě utahaná a dávala jsem si pak už večer večeři a bylo 8:30 a já to většinu jako v těch 9 zalomím. Nejdýl v 9:30 a představa, že ještě jako si barvím to obočí a tak, byla taková jako nelákavá, takže jsem to částečně vzdala, protože jsem byla líná, ale zároveň jsem to vzdala, protože jsem se z toho trošku jako podělala, protože jsem si říkala, tyjo, jako
Já to tady budu dělat prostě v koupelně, večer unavená, při tom žlutým světle, umělým, narychlo, nesoustředěná, protože samozřejmě jsem byla unavená, tak bych to chtěla mít co nejdřív hotový. Do toho vím ze zkušenosti z Braubaru, že vlastně vy tu barvu jakoby nanesete a ona jako ještě vám vlastně působí potom smytí to tmavné a říkala jsem si, teď já s tím jakoby nebudu úplně moc nic dělat, protože já potom usnu, že jo, a ráno se probudím prostě s černýma hokejkama jako na obličeji. Takže jsem si říkala prostě nechám to na dnešek, na takovou tu hodinku, co tady mám, kdy je venku jen s Cilkou, já tady na to budu mít prostě hodinu klid. A místo toho, abych tady třeba dělala nějakou práci, nebo vařila, nebo uklízala, nebo něco, tak se prostě pověnuju tomu obočí. Ať to tady dělám prostě při denním světle a v klidu. Takže já jdu na to. Koupila jsem si stejnou jakoby značku barvy, tady ten Reflectocil, co právě používají v Braubaru, vím, že to používá spoustu jiných jako lidí. Koukala jsem na nějaký videa, jako jak se to doma barví, plus samozřejmě si pamatuju, jak mi to v tom Braubaru vždycky jako holky dělali. Koupila jsem si barvu, tady tu 3,1 světle hnědá. Já si úplně nepamatuju, jestli mi vyloženě holky dávaly tuhle světle hnědou, nebo jestli mi tu světle hnědou míchali trošku jako s tmavě hnědou. Myslím si, že to bylo takový různý jak kdy. Jediný, co si pamatuju, že jsme to v minulosti míchali se šedou, protože já jsem se bála, aby to nebylo moc teplý to obočí. Kor, když jsem třeba často měla čerstvě jakoby odbarvený vlasy a měla jsem na tom takovej ten do studena přeliv. A vím, že mě potom jednou už nevím, která ze slečen z Braubaru přesvědčila, abych to zkusila bez té šedý, že si myslí, že to bude lepší, že jako by ta studená mi úplně tak nesedí, nebo ono to občas má tendenci chytat tak jako, nevím, do zelená, prostě přesvědčovali mě, abych to zkusila bez té šedý a vypadalo to mnohem líp. Nebylo to nějaký, já jsem se totiž strašně bála, aby to nebylo jakoby do zrzava, protože to se mi totiž jednou stalo, když jsem byla v jednom jako nejmenovaném salonu a měla jsem zrzavý obočí a to se nestalo. Vypadalo to fakt jako super. Takže jsem si koupila prostě jenom tohle, koupila jsem si tu světle hnědou, myslím si, že to bude na mě jako úplně ideál, já nechci jít do nějakého jako něčeho úplně výrazného. Kor jakoby teď, kdy já se úplně jako extra nelíčím, kor teď ještě jak je to teplý počasí, který teda ale za pár dní skončí, ale teď já prostě se tolik nelíčím, nedělám si úplně nějaký jako full make-up, a často chodím spíš jako nenalíčená, nebo si fakt udělám jenom trošku korektoru, řasinku a to obočí si třeba zafixuju nějakým gelem. Takže právě mi přidává smysl spíš to obočí mít jako míň výrazný, než mít takovýto výraznější obočí, ke kterému už se musíte trošinku jako dolíčit, aby to tak jako celý dávalo smysl. Takže jsem si prostě řekla, že zkusím tady tu světle hnědou. Nejhorší asi, nebo takhle, není to nejhorší, co se může stát, můžou se stát horší věci, ale tak jak si to představu, tak spíš jsem si řekla, že zkusím tu světle hnědou a nejhorší, co se může stát, je, že to bude jakoby málo výrazný, nebude to dostatečně tmavý nebo nezvýrazní mi to obočí dostatečně a já si potom třeba dokoupím ještě tu tmavě hnědou a smíchám je. Dost okecávání, jdu na to, mám tady návod přímo z nějakých Reflectocil stránek. Koupila jsem si tady na to i tady ty míchací kalíšky a tady ty štětečky, kterýma se to aplikuje. A v podstatě musím smíchat 2 cm barvy a 10 kapek tekutého oxidantu. Předtím si to ještě musím micelárkou jako odmastit a co teda já budu dělat navíc jako krok oproti tomu návodu, co je na stránkách, tak to vím, že mi dělají v Braubaru, že vlastně vemu uchošťour a nějaký takový masný krém, já tady mám třeba tady ten Veleda Skin Food a vlastně mi jim jakoby orámujou ten obličej a jestli jsem to dobře pochopila, tak vlastně tam, kde ho orámujou, tak tam se jakoby ta barva nechytne na ten krém. Takže si tím krémem vlastně takhle jakoby namažu to okolí a potom natřu tou barvou. A to už se potom nechá působit 5 až 10 minut. Já nechám 5, neradši. Vždycky to můžu zopakovat buď ještě dneska později, anebo jak říkám, ono to často jakoby potom ještě tmavne, jak vlastně zůstávají nějaký zbytky v tom obočí.
Takže spíš možná, když to třeba nebude dost výrazný, tak bych to třeba zopakovala zítra nebo pozejtří, ještě to tam na chvilinku jako nanesla. Ale uvidíme, nechám to 5 minut, pak to sundám, to se potom smývá normálně jakoby vatovým tamponkem namočeným ve vodě. Já vám to tady všechno říkám takhle předem, já to nechci komentovat v průběhu, protože se chci jako maximálně soustředit, protože se prostě bojím, že když vám to budu u toho něco vyprávět, že si nezvládnu úplně dost jako třeba hlídat ten čas. Hlavně to chci i na to obočí nanést co nejrychlejc, abych potom, jak to budu smejvat, tak abych to nějak jako vychytala, abych jako nezačala jedno obočí a za těch 5 minut nedodělala druhý a pak nevěděla, jak to smejvat, aby to bylo nějak rovnoměrně. Takže to nanášení chci udělat fakt úplně jako co nejrychlejc, aby to přesně bylo prostě rovnoměrný, abych neměla třeba jedno obočí tmavší, jedno světlejší a tak, tak. Jdu na to, držte palce. Minut uběhlo, jdeme smejvat. Není to moc výrazný, což je na poprvý dobrý. Ono je fakt možný, že to během následujících pár hodin ještě trošku stmavne. Ale za mě, co? Myslím, že dobrý. Tak jako akorát zvýraznilo. Trošinku ještě možná jsem tam někde dovytrhám, doladím a zastřihnu tady ten vršek. Jinak bych řekla, že dobrý. Možná dám jenom malinkato tady na ten konec. Jenom jako na pár sekund. Protože mi přijde, že jak jsem to tam dávala na poslední, tak mám tenhle konec tmavší než tenhle. Že jenom jako takhle na chvilku, jinak mi fakt přijde, že dobrý. Jsem spokojená, ladí mi ta barva s vlasama, není to nic úplně tmavého, výrazného, myslím si, že je to fakt jenom jako lehce zvýraznilo. Mně šlo hlavně o to, abych to obočí prostě zvýraznila barevně a aby mělo jednolitou výraznější barvu a já jsem si ho nemusela úplně každý den na denní bázi zvýrazňovat tuškou, ale stačil by mi jenom prostě ten průhledný gel. Jenom ho jako to obočí učesat, vyčesat a aby prostě bylo výraznější. A co jsem zjistila, to jsem ani nevěděla, že tahle barva se používá nejenom na obočí, ale i na řasy. To znamená, že možná někdy v budoucnu bych si mohla koupit černou a ještě si doma obarvit řasy. Co? To bych taky mohla otestovat do budoucna. Tady v mém domácím salonu. Mám radost. Hlavně se mi ulevilo. Jsem se fakt docela bála. A ještě mi dneska přišel balíček z HM-ka, takže vám ukážu takovej menší haul. Přišly mi 3 věci, z toho jedno vracím. Takže tyhle 2 nechávám. Jako první je to tady ta sukně. Je to vidět na té kameře vůbec? Je to taková jako lesklá koženková. A hodně se mi líbí tady ten jako lesklej materiál. Přijde mi, že to právě vypadá super takhle v kontrastu s tou pleteninou, že to bude vypadat dobře. Líbí se mi k tomu tato barva. Myslím si, že to bude vypadat super s černým svetrem, bude to vypadat super s šedým svetrem. To bude taky jako dobrá kombinace. Takže tady ta sukně má tady vepředu 2 falešný kapsy, jinak je to prostě klasická černá minisukně v kombinaci na zimu s černýma kozačkama, s černýma punčochama nebo silonkama. Za mě super. A pak jsem si koupila tady ten svetřík. Tady to je taková tuhle sezónu hodně trendy barva. Tady ta burgundy červená. Strašně by se mi líbilo sehnat sukni
ve stejné barvě. Vlastně, že by se vytvořil takový jako monochromatický outfit, ale uvidíme. Zase to není úplně asi kousek, který bych nosila jako pořád. Já teď s tím oblíkáním je to takový, já jsem to udělala takhle i teď v létě, že tím, že se mi po tom porodu ta postava mění a nejsou mi úplně ty věci, kterými byly třeba loňský léto, jakože nějaký volný šaty, ano, ale takový ty třeba, jak jsem měla tu džínovou sukni a tohle, takový ty moje oblíbený kousky, které jsou třeba víc jako na tělo, tak ty mi nejsou a zase si říkám, ty kila jdou pořád dolů, takže je dost možný, že to, co jsem si nakoupila, teď už mě nebude příští léto zase, jo. Takže jsem toho nechtěla nakoupit úplně jakoby moc. Vytvořila jsem si takový jako malinký kapsulovej šatník, prostě jedny šaty, pak jsem si koupila takovou tu sadu, tu vestičku a ty šortky z té Zary a k tomu ty lněný košile a vlastně to jsem teď jako celý léto, když se podíváte na můj Instagram, tak jsou to vlastně pořád ty samé věci do kolečka, jenom prostě jakoby jinak zkombinovaný spolu. Držela jsem se světlý barvy, jakoby krémový a bílý a držela jsem se černý barvy a vybírala jsem si samý kousky, které prostě budou krásně mezi sebou kombinovat princip kapsulového šatníku. Neříkám, že mám kapsulový šatník, to vůbec ne, ale jenom prostě to, co jsem nosila tohle léto, jsem fakt jako furt mezi sebou různě kombinovala a sem tam jsem to doplňovala nějakýma kouskama ze svýho normálně stálého šatníku, kterými jsou třeba takový ty plisovaný dlouhý sukně nebo takový ty moje dlouhý černý šaty z kosu, který mám ráda, který vůbec nechápu. Ty jsou prostě nějaký natahovací, protože ty mi byly před těhotenstvím, pak jsem je nosila celý těhotenství, ještě i s tím obřím pupkem jsou mi i teď, takže ty jsou jako zázračný. Nicméně zpátky k tématu, řekla jsem si, že na ten podzim to asi jako bude dost podobný, prostě mám tady nějaký svetříky, chci si koupit nějaký prostě kvalitní džíny, který mi sednou a právě nějaký třeba, já nevím, jednu, dvě sukně, nějaký svetřík a prostě to furt jako mezi sebou celý kombinovat, takže proto tady ta černá sukně, protože to si říkám, že právě ta se mi bude hodit ke spoustě věcem a bude se hezky se vším kombinovat a ten svetřík je super. Líbí se mi, jak je volnej. Mám, myslím si, že obojí v L-ku. Budete mít určitě dole odkazy v popisku videa, pokud to ještě bude online ve chvíli, kdy budu to video dávat ven a budete tam mít napsaný i velikosti, takže jsem chtěla takhle ten svetřík volnej, můžu ho mít buď takhle a nebo ho zastrkat třeba takhle dopředu a přemýšlím, že si koupím ještě tady ten stejný svetřík v šedý na nějaký další kombinování, ale uvidíme, no. Já musím asi na to úplně nebudu mít čas udělat to najednou, ale nějak asi na etapy po večerech to nějak jako vymyslím, si ten šatník nějak jako vytřídit. Mám tam spoustu různých třeba ještě těhotenských věcí, které bych ráda třeba prodala na Vinted. A teď, jak se bude ochlazovat, tak už to vidím, že dám ty letní věci pryč. Protože takový menší třídění jsem udělala vlastně po porodu, tak teď to vidím, že dám zase ty letní věci někam stranou a musím si vytáhnout ty podzimní věci a ty zimní věci a vyzkoušet si, co z toho mi vlastně sedí, nesedí, co z toho si chci nechat, co z toho si nechci nechat a co vlastně potřebuji nějak jako dokoupit, abych zase si toho úplně nenakoupila moc a potom zase nezjistila, že třeba vlastně mám podobnou věc v šatníku, jenom jsem ji ještě nevybalila. Tady to vím, že nic takového nemám, takže to jsem si jako troufla koupit a před nějakýma dalšíma nákupama udělám nějaký alespoň jako částeční třídění, no. Teď je to takový prostě, jak se mi ta postava mění, tak zase nechci úplně vyhodit všechno, co mi není, že jo, některé věci si chci nechat, že třeba mi zase budou, protože je mám ráda. Teď je takový období, kdy mám ten šatník jako poměrně dost plný, ale zároveň využívám prostě tak jako jednu třetinu, no, ale to tak je, to k tomu asi patří. A ještě vám chci ukázat tady tu sukni, kterou budu vracet. Tu jsem si kupovala taky v L-ku a jednak je mi taková nějaká jakoby velká, asi volná. Není mi úplně velká, jako tady v pase je mi trošinku volnější. Je teda jakoby příjemná, jo, třeba přes to břicho a tak, protože je pružná, ale nevím, nelíbí se mi ten střih, je taková nějaká jako široká. A nějak ten materiál reálně je, on je to takový ten jakoby svetrovitý materiál. A moje myšlenka byla právě taková, že by z toho mohl být třeba šedý monochromatický outfit, třeba jakoby ta sukně a k tomu šedý svetry, jenomže ono takovej ten jakoby, jo, ty materiály k sobě, to je vlastně jakoby svetr a svetr. A nevypadá to podle mě dobře, plus ten střih mi přijde, že je takovej
nevím, silkózní. Nevím, nelíbí se mi ta sukně. Tu budu vracet. Dobré ráno. Je sobota ráno. Už jste hrozně pala. Moc hezký. Já se jdu namalovat, jdu natočit Riusko a jedu něco pokoupit ven. Chci do DMka, chci dokoupit nějaký věci, jako takový ty jako gel na praní a tak. A kromě toho si chci v DMku kouknout opět do sekce laku na nehty, protože mi přijde, že už se mi ty nehty, já jsem si to lakovala, to jsem ukázala v minulém vlogu, tím esí, takovým tím lakem na to jakoby zpevnění těch nehtů. A přijde mi, že se mi ty nehty daly jakoby hezky dokupy, že ty konce už nejsou takový, jako už se mi neloupou. Takový ty voloupaný konce už jsem jako zastřihla, opilovala a teď mi přijde, že jsou ty nehty jako fakt už jako v pohodě. Takže jsem si říkala, že bych si koupila tam nějaký lak. Stala jsem doporučení na, že esí dělá dobré jako top coat, který drží, protože tou lampou, ono to prostě stejně jako nevydrží, mi přijde tak dlouho a to zdlouhavý prostě odlakovávání v tom alobalu. Řekla jsem si, že si prostě koupím nějaký jako normální lak a nějaký jako normální top coat a prostě budu si to lakovat normálně po staru a vyprdnu se na to zapíkání v té lampě, no, asi. Že jsem si řekla, že si udělám radost a koupím si nějaký hezký novej lak, koupím si nějaký top coat a udělám si někdy v následujících dnech, až bude večer, chuť a energie, tak si udělám nějakou mani a ty nehty si nalakuju. Jinak já se pořád koukám na to obočí, který jsem si dělala vlastně předevčírem a jako fakt z toho mám radost, jak se to vyvedlo. Fakt se mi to jako líbí. Věřím tomu, že se tady na to kouká někdo, kdo třeba v Raubaru pracuje nějakým nebo prostě kdo jako dělá obočí a řekne si, že to je jako hrozný. Ale já osobně jsem s výsledkem spoko. Mi prostě stačí vzít si tady ten průhledný gel a jenom si to obočí takhle vyčešu a je to. Jako pořád tam vidím, že tady to mám takový světlejší. Ale to jsou věci, které se při dalším barvení jistě vychytají. Moje OOTD šaty jsou z HM-ka, to jsou takový ty z té mama kolekce, těhotenský, dost prostoru na břicho, lomeno kojící, ty jsem si kupovala v těhotenství a nosím je stále. Pantofle, Hermé, Gloubí, na ušnice a Songmont kabelka. Strašně líbí kombinace tady tý šalviový zelený a tý hnědý. Tak, jsem zpátky. Pořídila jsem tyhle tři laky. Tady tu řadu esí s tou jako zatočenou lahvičkou, někdo psal pokroucenou, myslím, že asi myslím tohle, mi doporučovalo víc lidí na Instagramu a hlavně ten top coat, že prej je fakt jako super, že dlouho vydrží, takže jsem si pořídila ten top coat a koupila jsem si dva laky, jeden tady ten světlonce růžový, já jsem chtěla takovou tu jemnou barvu, vlastně ne úplně krycí, jenom takovou tu světlonce růžovou, že jenom jako dodá těm nehtům takovou tu jemňonkou růžovou barvu, kor třeba ještě teď, než se mi ty nehty úplně nějak jako vzchopí a tak, takže jsem si koupila tu. A pak mě tam hodně zaujala tadle. Ona teda na té kameře vypadá až tak jako skoro hnědá nebo černá, ale je to, jo, tady ta růžová, to je odstín Sheer Fantasy a tady to je, až se to zaostří, Model Clicks a je to taková, jo, tady je to trošku vidět, taková hodně tmavá jako burgundy barva, která si říkám, že bude právě jako na podzim moc, moc pěkná, takhle jakoby na těch krátkých nechtech si říkám, že bude vypadat fakt super, takže jsem si koupila tady ty tři, plánu si nejdřív nalakovat tímhle, tady ten možná třeba zkusím na nohy a pak si s ním nalakuju i ruce. Takže tak, to si jdu uložit a nějaký budoucí večer, až bude chuť a energie, tak se na to vrhnu. Já jsem chvátala domů, jsem si říká, že nevím, kdy se Jenda z cely vrátí. Jenda z cely jsou venku a Jenda si doma zapomněl. Jednak ještě udělaný kafe v kávovaru. Já jsem doma v kávovaru udělaný dole prostě to kafe. A tak jsem to jako vzala a chtěla jsem mu poslat jako fotku, jakože haha, zapomněl si starý kafe v kávovaru.
A pak jsem zjistila, že si tady zapomněl i telefon. Což ne, že bychom si asi úplně akutně potřebovali psát nebo volat, ale pro mě je ten telefon dobrý, protože my máme propojený ty polohy a sledujeme vzájemně polohy a je to pro mě dobrý, buď když jsem doma a třeba něco dělám, pracuju, anebo když jsem někde venku a potřebuji se jako vrátit potom na kojení, tak je pro mě fajn, když vidím, kde jako jsou, jestli už se třeba vracej domů, jestli mám chvátnout nebo tak. Takže já jsem radši chvátala, ať jsem doma co nejdřív a ještě doma nejsou. Takže mám aspoň často tady trošku poklidě, protože to tady je po výbuchu. Jako tady si někdo umí tu procházku jinak užít. Ty hlavně pondělí mám je asi o 15 dnů míň, jako je potřeba to. Loučíme se s létem tady, jo, říkáš. Loučíme se s létem. Dneska je neděle a my vyrážíme na výlet. Tak pojď. Je posuntánek? No, je to tak. Už je to tak. Tam bude jak v sauně, ale. Do kočáru. Tak a jedem. To byl dneska fajn den. Jsme doma. Už je večer. Chci vyspí. Jedna se šel lehnout. Já si tady našmodrchám vlasy a jdu si lehnout taky. Dneska byl úplně super den. Byl to hrozně fajn výlet. Cíle byla dneska úplně skvělá, opět taková strašně v klidu, úplně vyčilovaná. Cestou tam nám spala v kočárku a tam celou dobu tak jako koukala. V kočárku nebo v náručí nebo to bylo úplně zlatínka, bylo úplně v pohodě. A cestou zpátky spinkala v nosítku a to bylo to super, moc jsme si to užili. Bylo to vlastně takové asi poslední jako teplej, takové jako letní. Jakože letní den, ne letní, jako podle kalendáře, ale podle počasí, zítra se má začít ochlazovat, na což se jako těším, ale bylo to jako fajn, že jsme si dneska udělali ještě takový jako den, takovou procházku, ne, že bychom na podzim nemohli chodit na procházky, ale víte, jak to myslím, jako pivo, zmrzká, sezení venku a tak. Takže to bylo moc fajn. Si jenom umyla hlavu, vyfoukala a teď si to tady našmodrchám tady do toho. A tady to já jsem dostala jako dárek k Vánocům, ale protože se mě na to často jako někdo ptá, kde jsem to sehnala tohle, tak já jsem to viděla v DMku teď nedávno. V DMku to měli, ale teda v růžový barvě. Ale viděla jsem to tam, protože já totiž už jsem zkusila dvě různý, jedno nějaký saténový, jedno vyloženě hedvábný, tady to. Akorát, že já mám na to prostě jemný vlasy. Věřím, že spousta z vás si pamatuje moje sakrování s loknou, nebo takhle. Já ty vlasy na to jako namotám, že mi to drží takhle v koupelně. Ale prostě nevydrží mi to tu noc, nebo nevydrží mi to tu noc jako takhle namotaný, jako tyhle. Tohle já prostě fakt namotám a ráno se probudím a fakt to mám jako takhle maximálně jako malinko povolený. Ale z toho hedvábního mě prostě minimálně třeba tady ty horní vlasy prostě jakoby vylezou, mám to celý povolený, celou noc mě to rozčiluje, protože se mi to na té hlavě furt šoupe. Tady to je takový ten prostě jako plyšový materiál a jako ano, na ty vlasy to asi není tak šetrný jako to hedvábí. Tady to je prostě takový, jak když si tam dáte ten popruh od županu. Ale mě to na těch vlasech drží a výsledek je super. Tak jo, to je úplně červené oči. Musím čistit zuby a jdu si lehnout. Takže já se tady s váma rozloučím. Mějte se moc krásně, děkuji, že jste se dívali a vidíme se zase příště u dalšího vlogu. Čauky!